Ahoj, já vás zdravím. Já jsem Kuba Anglický a dneska vám budu povídat o Gitu. Já jsem si tady zvolil takový podtitul Jednou v Gitu, navždy v Gitu. Na tohleto téma mě vlastně přivedla tento dotaz na PHPkařích. Tímto nechci autora toho, pokud se v tom najde, tohohle příspěvku nějak jako znehodnocovat. Je to určitě zajímavá myšlenka. Jenom obecně tady bylo zřejmé, že autor chce sdílet mezi více počítači kód. A chce to řešit nějakým nástrojem, jako je OneDrive, Google Disk. No a my máme Git, takže určitě jako tady se nabízí sakra použij Git. Takže to je vlastně důvod, proč mi napadlo toto téma, že bych ho vlastně zařadil do toho basic scénáře té posoboty. Takže jenom, že si myslím, že doufám, že pro ty, kteří si nejsou úplně jistí v kanclecích, tak toto bude téma, který je vlastně posune dál. Tak a co vlastně to, když budeme verzovat, tak co mi to jako uživateli vlastně umožní? Dokážu zjistit, kdo ten konkrétní řádek v tom kódu editoval a za jakým účelem. Díky commit message já vím, proč to ten uživatel udělal. Pokud je ta commit message napsaná správně, tak já vím, s jakým důvodem tam byla ta ifka přidaná, s jakým důvodem byl ten kód smazaný a tak dále. A můžu případně pak s tím konkrétním člověkem řešit, jestli ten důvod byl správný, a jestli se to třeba nemůže vrátit. To samé, pokud nějakým způsobem ten kód třeba jde do produkce, anebo se objeví nějaká chyba, tak já jsem schopný velmi rychle dohledat, kdo tam tu chybu zanesl. A tím pádem můžu kooperovat s tím člověkem a daleko rychleji tu chybu opravit, když to budu konzultovat s tím, který tam tu chybu zanesl. Chyby děláme, to problém není, je potřeba je řešit. To samý těm chybám, píšu to v dalším bodu, můžu se vrátit před tu chybu, takže já můžu v rychlosti se vrátit před tu chybu a otestovat, že tam už tam předtím nebyla, tím pádem zase si ověřím, že tam ta chyba opravdu byla zanesená tou konkrétní úpravou. A samozřejmě vidím tam rozdíly, který mám u sebe a který mám v tom takzvaném repozitáři, v tom originu, na tom vzdáleném serveru a tím jsem zase schopný si vlastně zjistit, co tam třeba budu posílat, co se tam změnilo. Já jsem tady několikrát říkal slovo origin, je to teda ten vzdálený otisk, ten je někde v tom internetu, typicky to v GitHubu, GitLabu, Bitbucketu. Ukážeme si, co to znamená, jak se to používá pak v praxi. Určitě jste slyšeli, určitě jste slyšeli slovní spojení naklonovat repozitář, tak to je přesně ono, prvotní stažení repozitáře. Ne obětovný, když už ho mám v počítači, tak už neklonu, tomu se říká jinak, tomu se znamená, že se ho půlnu. Ale když ho poprvé stahuju, tak je to git clone. Ukážeme si pak v demíčku. Fetch, to znamená, že on mi udělá obnovu jakýchsi metadat. To znamená, že on se podívá na ten origin a zjistí, co tam je za rozdíly oproti tomu mýmu repozitáři lokálnímu, ale nestahuje ho. Jenom se podívá na rozdíly a já se pak můžu v nějakém statusu podívat, co tam je za změny. Ale nemám je stažený. Až ve chvíli, kdy dám git pull, tak je stahne. To znamená, v tuhle tu chvíli on je stahne z toho otisku, z toho originu, mě stahne do lokálního repozitáře ty změny. Push, opačný směr, když já udělám nějakou změnu, commitnu ji, tak ona je commitnutá, ona je uložená v tom mém lokálním repozitáři. A já, abych mohl poslat dál, tak dávám git push, tím ji posílám. Merge, to jsme říkali, to je sloučení dvou větví do jedné, protože typicky mám ten master nebo main, to je tam mé výchozí větev a já pracuji v nějaké podvětvi. A když tu svoji práci dokončím, tak ji potřebuji zameržovat, takzvaně zameržovat do té hlavní větve. A to se dělá teda mergem. A nějaký základní nastavení je uložený vlastně v domovském adresáři toho uživatele, na Linuxu nebo i na Macu to je v .git složce a pro nás jsou zásadní dva příkazy git config global username a git global user email. Tím vlastně já říkám, mělo by to být nastavený úplně stejně, jako je ten váš, uživatel na originu, aby pak se správně párovaly komity. Jako takhle v tom, samozřejmě takový zastavení a jde se tam dát klíče, aby to bylo opravdu jako zabezpečený, co se týče té komunikace, ale v té jednoduché variantě zkrátka se týče tyhle údaje a pak komitu tady pod tím uživatelem. A to nastavení může být buď to pro celý ten váš počítač, anebo pro konkrétního vlastně
konkrétní repozitář, protože můžete mít počítač, na kterým vlastně máte jak soukromý, tak pracovní repozitáře, a například soukromý máte na GitHubu a komitujete pod svým soukromým e-mailem a pracovní máte na GitLabu, třeba jako hostovaným, a tam komitujete pod svým pracovním e-mailem, tak je možný si vlastně pro každý ten repozitář nastavit tyhle ty zvlášť. To znamená, v těch pracovních mám pracovní e-mail, v soukromých mám soukromý e-mail. To jako, to není problém, to je možný nastavit. Tak. Tady máme jeden zase z takových souborů, jsme git ignore. Ten zase může být definován globálně, zase tisolce.git v tom home adresáři, anebo na konkrétním umístění tohle v tom repozitáři. A ten říká, co má git ignorovat. Ukážeme si pak použití za chvilku v demíčku. Mám nějaký tři pracovní oblasti. To je working directory, to je ta moje lokální složka, kde mám ten projekt umístěný, v ní pracuju. Pak mám takzvaný staging array, to je vlastně prostředí, kam si dávám ty věci, které chci commitnout. Tam slučím ty věci, které chci commitnout. Pak commitnu a nesou v tom repozitory, což je ten můj origin na tom serveru. A my si asi ukážeme ten základ, jak se teda vlastně dá použít. Takže mám tady svůj GitHub účet, kde vlastně vidíte teda už nějaký moje repozitáře. A jak se zakládá repozitář, je několik způsobů. Já to většinou dělám tak, že si ho založím v tom GitHubu a pak si ho naklonuju jako prázdnej. Tak třeba můžu taky začít. Takže to si můžeme ukázat. Takže já dám, že chci tady plus, nový repozitář, a řeknu, že chci založit repozitář PHP Kaři git 1. On mi řekne, že je dostupný, že ho můžu založit. Teď si vybírám, jestli ho chci public nebo private. To je velmi logický. Public je viditelný pro všechny. Takže například, když chci dělat open source, private je pouze pro mě. Já dávám public, nic tam přidat nechci, a dávám create repository. V tuhle tu chvíli mám založený repozitář na tom originu pro mě. To znamená v GitHubu. A on už mi tady rovnou navádí, co já můžu dělat. Já můžu si ho typicky naklonovat. Jo, pokud ještě nic v počítači nemám, chci ho opravdu začít na čisto, úplně novej to, tak si ho můžu naklonovat. To znamená, já dám, skopíruji si tuto adresu, otevřu si terminál a dám git clone a tu adresu. A on mi ho naklonuje. A říká mi, že jsem naklonoval prázdný repo. To mi ale nevadí, já do něj skočím. A už tady vidíte to, jaký rozšíření do terminálu. Ale vidím, že jsem ve složce git a myslím si, že jsem na větvi master. A teď je to zajímavý. Tady jsem teda, už tady můžu používat gitový příkaz jako třeba git status. A tady vidím, že jsem na branchi master, že tam nejsou žádný komity, že to je prázdný. A já teď, když půjdu do PHP Stormu a otevřu si ten repozitář, si otevřu tady v PHP Stormu, tak vlastně co se nestane, tak já vlastně tady dole vidíte, už ten git taky mám, že jsem na masteru. A to je to, co já jako chci, to, co chci, že vlastně už přímo z toho mýho IDE můžu pracovat s Gitem. Není to, že bych musel nutně pracovat v té terminálu. Já za sebe říkám, že je dobrý znát ty terminálové příkazy, protože někdy vám to může pomoct, někdy zkrátka ten terminál, tento IDE není k dispozici, anebo je prostě dobrý vědět, co to IDE dělá. Ale pokud nechci, tak nemusím. Můžu dělat jenom z toho IDEčka. To samý mám tady ještě otevřeně pro porovnání Visual Studio Code, tady já zase, když si otevřu tu moji podsložku, tak to samý tady vlastně uvidíme, tady je master taky. Takže tady, dokonce i tady tohle ta značka je git. Tak, a co jsme tady vlastně viděli, tady jsme to viděli, je nějaká složka .idea, což, jak mnozí víte, je složka PHP Stormu, kde se ukládá lokální nastavení. No a to je typicky věc, kterou my nechceme těm lidem posílat, ukazovat, dávat na ukládat si do repozitáře. To je naše lokální věc. A když tam pracuje nějaký kolega, který používá jiný nastavení, tak
To prostě není věc, kterou bychom chtěli zachovávat. A k tomu právě slouží ten gitignore. V tomto případě by to byl gitignore ten obecný, ten globální, ale pro jednoho si to ukážeme v tom projektu. Takže já tady si založím soubor .gitignore. Chci, on se mi rovnou zeptá, jestli ho chci přidat do gitu. Já mu řeknu, že ano. Barem ho mám zelený. A řeknu mu ignoruj.idea. A v tuhletu chvíli, když se podíváme sem, tak už vlastně ten to, tečka idea, když se podíváme do toho Visual Studio Code, který mi ukazuje tu ideu, protože on, to není jeho, takže on ji chce komitovat, tak už není zelená a k komitu už mám jenom ten soubor gitignore. Jo, už tam nemám tu ideu, takže vlastně v tuto chvíli už tu ideu nekomituju, protože se vydal do toho gitignore, což je ten tížený stav. A já teď můžu udělat první commit. V PHP Stormu je to tady ta fajfka nahoře u toho gitu, nebo command K, případně control K, stisknu. A už tady mám, co budu commitovat. Budu commitovat jeden soubor gitignore a píšu, budu commitovat přímo do masteru pro jednu duchost, pak si ukážeme větve, zatím pro jednu duchost do masteru. A co jsem udělal? Přidal jsem gitignore a píšu ignore ide config a můžu dát commit. V tuhle tu chvíli jsem commitnul, udělal jsem první commit, takže do lokálního repozitáře jsem zapsal první změnu. Takže už mi to zčernalo, je to součástí toho repozitáře. Já se můžu tady dole podívat do gitu a vidím tady log změn a vidím tady že do masteru mě dokomitnul gitignore. Můžu si dát přímo v tom gitignoru pravím a můžu si dát annotate with git blame a vidím, kdo to udělal. Tohle ten řádek jsem přidal nějaký anglický a co se tam dělo a jaký soubory to zasáhlo. To samý můžu vlastně dělat i v tom Visual Studio Code. Gitignore už tady je, tím, že už je komitnutý, tak už tady všechno je vyřešený. Ale já si tady můžu zase to samý, můžu tady komitovat dál, můžu to tady upravovat, vidím tady taky vlastně tu historii a tak dále. Můžu podívat tady na nějaký git output a tak. S tím, že to samý já jsem schopný vidět samozřejmě i v konzoli. Tady když dám git status, tak už mi říká, že teď mi říká nic, protože nemám spojenou s tím, nemám jí pušnutou ještě, a když dám git log, tak mi říká, je tady jeden commit a opět tady je, co v něm je. A když teď dám git log p a dám tady ten git ignore, tak on mi řekne, co se tam stalo, že tam byl přidaný a co se stalo, že tam byl přidaný plus, to plus je, že přidáno, tečka idea. Takže to co je v tom přímo v terminálu. Když budu chtít přidat další soubor, můžu přidat například taky index PHP, tak já ho můžu přidat například tady, touch index PHP. Když se podíváme do git status teďko, tak nejenom mi tady hlásí, že tady mám nějaký netrackovaný soubor index PHP, co s ním chci udělat. Když se podíváme teď do PHP Stormu, tak tady je červený, to znamená, že není trackovaný. Když se podíváme do Visual Studia, tak tady je zelený, ale taky není vlastně trackovaný. Protože to poznáme tak, že tady není, že v changes a není ve staged changes. A teď já mám několik možností, jak ho můžu zatrackovat. Buď to tady dám pravým git a add a tím ho přidám. Případně ho můžu dát tady tím pluskem do stage. To znamená, dám tady plus a on je od stage, čili to jsou ty změny ke komitu. Když se pak podíváme tady, tak už mám ty ze zelená, že je připravený, že ho bude komitovat. A tady už mám taky ze zelená. Když já si do něj něco napíšu, a
Přepnu si nějakou klávesnici. Jo. PHP a PHP info. Například bychom komitovali. Tak ty vám zase nikdy můžete komitovat. Můžu komitovat z PHP Stormu, jak jsme si ukázali, command K a komituju. On mi nabízí poslední zprávu, já samozřejmě přepíšu na tu pro mě zajímavou. Můžeme tady v Visual Studio taky vidím, že tady se vlastně bylo zajímavé vidět, že se to rozdělilo, že stage changes byly jiný než ty normální, protože se mezi nimi něco změnilo. Přidám ho a můžu komitovat. Takže přidám ho do stage a můžu komitovat, to znamená add php info. A můžu komitnout tady, 5. Zase, komitnu to. Už tady mám dva soubory, tady zase z černá za chvilinku. Už tady vidím v historii oba dva ty komity. Takže podívám, vidím git status, už tady zase nic nebude. Vidím git log, už jsou tady ty komity dva. A furt to mám jenom lokálně. Furt, když ten počítač schoří, tak jsem o to přišel. A k tomu slouží ten push. To znamená, já jsem schopnej z PHP Stormu tou šipkou nahoru udělat push. Z VS Code tady tím kolečkem s těma šipkama. PHP Stormu dávám šipku nahoru a říkám, že to chci pushnout do Origin Masteru tyhle ty dva komity a dávám push. Zahlásil mi, že jsem to pushnul do nový bratvy Origin Master a teď, když půjdeme na ten web, dáme refresh, tak už tady máme ty dva soubory. A od této chvíle už o ně nepřijdu. Jsou na webu, jsou uložený, když ten počítač schoří, už to někde mám. Takže tady samozřejmě vidím to samý, vidím tady, kolik komitů tady bylo, že tady byly dva komity. Vidím tady tu zprávu, si můžu přečíst, můžu si ten konkrétní commit otevřít. Vidím, co se tam přesně změnilo. Případně můžu i tady upravovat teoreticky, ale to samozřejmě není úplně aktuálně cílem. Takže to je jedna z možností, jakým způsobem si pracovat s repozitářem. Takhle jednoduše. Teď, když ten nějaký soubor budu upravit, když ho upravím, když tady napíšu echo hello world, máme tady středník a teď komitnu, komituju, tu tady věta změna, co se stalo, php info se změnilo na echo, takže teda píšu change php info to echo, tak můžu dát commit. V tuto chvíli se to commitnulo. Já když se podívám na git status, tak vidím, že ta moje větev, ta moje lokální, je o jeden commit před tím origin masterem. Jo? To znamená, tady jsou furt commity 2, tady už jsou commity 3. A teď to můžu pushnout. V command line je to git push. Tak, je to pushnutý, dám znovu git status, tak už je to up to date. A tady, když dám refresh, tak už tady vidíme, že si tam je ta nová message, už mám 3 komity. A můžu pracovat dál. Takže to je základní práce s gitem. Co ale vlastně může být spíš, než takhle zakládání repozitáře je takový, že si něco rozdělám. To znamená, založím si nový projekt. Tak, tady vidíte, že nemám to git a to master, protože v tuhle tu chvíli tam žádný git není. Jo? Tady, když tady použiju git status, tak on mi řekne, hele, jako, tady žádný git není, tady se špatně. Já si teď začnu pracovat, já si tady řeknu, hele, ty vytvoř mi tady soubor, nebo tady, já se vidím asi na kompozor. Asi ne zrovna, no nic. Já si řeknu zkrátka, něco mi tady, vytvořím si tady asi nějaký soubor,
například cli.php a v něm si začnu, otevřu si ho tady normálně v PHP Stormu a budu si tady sakra, ještě jednou a budu si tady projekty PHPkáři Git, můj super projekt, otevřu si ho a můžu si tady pracovat v tom svém celíčku. Řeknu, že to bude zase PHPčko a že se tady bude vytvářet, že tady budu zase něco echovat. Start CLI a tady budu, nevím, tady budu něco počítat například a pak to budu exitovat. Tak a v tuhle tu chvíli se mi to hrozně líbí, chci s ním pracovat dál a teďkon to chci někam uložit. Ta teď samozřejmě jako není úplně výhodný to překopírovávat někam jinam, do nějakého prázdného repozitáře, ale já si můžu vytvořit to ten repozitář takhle vlastně už z toho hotový. Když použiju terminál tady v PHP Storm, je to jednodušší, já tam můžu dát git init. A v tuhle tu chvíli on mi založil ten git v tom mý složce. Když se podíváme, už mi tady přibylo master, takže nejen už mám git, mám lokální git, mám git status, tak už mi říká, hele, máš tady dva soubory, máš tady tu ideu, máš tady celý PHP, který si nekomitnul, který máš i komitnul. Říkám si, super, tak jo, takže já si můžu udělat ten git ignore zase. Git ignore si udělám. Přidám tady zase tu ideu, ať ji tam nemám. Je to pro jednoduchost. Takže takhle. Super, dám tady git status. Už tady mám git ignore, takže já si dám. A teď konc. Tady máme, to můžeme dát to přidat tím add, tady přes to git add, ale já to můžu i v koterminálu, git add tečka git ignore. Git ignore. Tu chvíli mi to zezelenalo. Když se podívám na git status, tak vidím, že mám ve stage to zelený git ignore, celý mám furt, takže teď komituju ten git ignore. Takže já můžu dělat git commit, přepínačem mu říkám, jaká bude ta message, a dám mu to, řeknu mu add git ignore, přidáno, dám git status, už tady není, tady bude černý, je zaverzovaný a tady dáme, znova dáme git add tečka například, to znamená, to přidá všechno se v tom adresáři a v podadresářích, nebo můžeme udělat, když víme, že to chce úplně všechno, můžeme dát git commit, pomlčka am a zase tu větev a tady dáme super cli commit a on to rovnou by to měl rovnou commitnout, asi to neudělá, takže dáme git add git add nejdřív, tečka, tím přidáme úplně všechno, když se podíváme git status, je tady ten file zelený, dám tady git commit super cli a v tuto chvíli, když dám git log, tak už tady mám ten poslední commit tady vidím a když se podívám tady do logu, tak tady mám ty dva komity. Mám je lokálně. Ale už máme prostě v gitu zaverzovaný. Můžu se zase koukat na tu historii, jak jsme se bavili. Tak, a teď to napojíme na ten hlavní repozitář. To je si ho vlastně zase ho založíme. A může se jmenovat klidně jinak. Nemusí to samozřejmě lepší, aby se jmenoval stejně. Ale může se jmenovat jinak, takže já jsem si opomenoval můj super projekt, takže opomenu můj super projekt a je to public, kam create repository a on mi tady nabádá push an existing repository, což je to, co já chci, to znamená skopíruji normálně ty řádky, řeknu mu přidej remote origin a cestu k němu. A potom pušni git push a řeknu mu u a řeknu mu kam to má pušnout a pod jakou větví.
To je první start. A je pušnuto. V tuto chvíli to mám spojený s tím mým repozitářem. A už když se podíváme, tak už to opět mám tady zaverzovaný. Tak jo. Takže to je základní práce teda s Gitem v rámci jednotlivých IDček. Teď ještě rychle se vrátíme do té prezentace, kde si vlastně ukážeme ještě jenom, jak pracovat s větvema. Takže prostě jenom nevím, jaký feature branching, protože ten je samozřejmě důležitý. Takže já zůstanu v tom super projektu a půjdu do toho PHP Stormu a já si řeknu, hele, mně se nelíbí, tam je psáno start CLI, je tam si mě psáno starting CLI. Takže já si vytvořím novou větev, řeknu si update issue například. A v tuto chvíli jsem ve větvi update issue. To znamená, že jsem skočil z toho masteru pryč, ten mi zůstává furt stejný a update issue měním. Takže já teda píšu starting CLI. On mi hnedka upozorní, že tady je změna, můžu krásně vrátit. A já chci commitnout, takže dám takhle a řeknu change title. Tak, commit. Jo, a teď jsem tu commitnul, takže tady mám starting CLI. Když se přepnu zpátky do masteru, tak tady mám start CLI, to se furt nezměnilo. Takže tady furt mám to původní, tady mám to nový, když se toho přepnu. A teď to můžu command shift K, případně git push u origin a název té větve, to můžu pushnout. Takže já to pushnu do toho repozitáře a když se podíváme, tady dám refresh, tak jako furt je to samý, co jsem tady měl, ale už mi tady hlásí, že existuje větev, kterou jako nemám s ní uděláno. A já ji můžu zameržovat velmi jednoduše tím, že vytvořím pull request, v GitHubu to je merge request. A to je jakási žádost, že já žádám, aby byl jeden commit zameržovaný do masteru z týmí větve update issue. Podívám se, co to je sami za změny. Já říkám start CLI, změním na starting CLI. A teď můžu říct v rámci nějakého procesu. Ano, chci to tam, chci ty změny přijmout. Dávám, že je chci přijmout. V tuhle chvíli se mi zameržovaly. Že v tuhle chvíli se vrátím na tu hlavní stránku, tak už ve větvi master je ta moje změna, protože jsem ji tam přijal. Když se podíváme lokálně, do toho, když použiju git fetch, což je ten obnova těch metadat, tak se to jenom fetchne, nic se nezmění, a když tam git status, tak mi to řekne, že jsem o jeden, já jsem v té větvi update issue, což je v pořádku, já si můžu switchnout do masteru, teď, když dám git status, tak mi řekne, že jsem o dva komity pozadu oproti tomu originu. Protože tam je merge commit a ten můj commit. Když se podíváme do ty komity, tak je tam ten můj commit a merge commit. A já teď můžu říct, že to si to chci stáhnout. A to můžu říct například tady tou šipkou dolů. Jo, že u toho je tady ta tečka modrá, to značí, že tam jsou nějaké změny. Takže já dávám šipku dolů. A on mi je stáhnul. A v tu chvíli už zase mám tu aktuální verzi. Takže takhle já vlastně můžu pracovat i na více věcech zároveň, protože já si můžu těch větví víc a může být i větve ze větve a takhle vlastně můžu na tom pracovat. Samozřejmě, pokud na projektu pracujete sám a úplně po začátek, tak lze komitovat pouze do masteru. Samozřejmě, nedoporučuji to, jde určitě bez praxis, ale dá se to. To je jenom tak jako pro celistvost. A teď moc na závěr už jenom nějaký tipy a triky. Takže já doporučuji za mě neverzovat vendor v případě Composeru ani Node Modules v případě NPMka. Máme tam soubory Composer.json, Composer.log, případně Package.json, Package.log.json,
To jsou věci, které vám udržují ty konkrétní verze a stačí pak udělat jenom npm install, composer install na tom konkrétním serveru nebo nějakým buildovacím serveru a není potřeba tyhle ty data udržovat v tom repozitáři. Za prvý ten repozitář extrémně nabývá na nějakých, jako, na nějaký velikosti a pak se s ním daleko hůř teda pracuje. Určitě doporučuji nastavit to správné jméno v té konfiguraci, je to z toho důvodu, aby vám se vám to správně to matchovalo ty věci v rámci lokálního repozitáře a toho vzdáleného. Neverzujte určitě ty složky IDEA v případě PHP Stormu nebo DS Store v případě Visual Studio Code. To jsou věci, které jsou vaše lokální a toho druhého nezajímají. Takže to může být nastavený právě v rámci projektu nebo spíš v rámci toho globálního Gitignoru ve vaší home složce. A pokud chcete pokročilejší práci s Gitem nebo obecně shrnutí a jiný způsoby merge, což je vlastně takzvaný rebase, jak líp udržovat tu historii, tak doporučuji video z pecka PHPkařů od Filipa Procházky, kde se na to zaměřuje, tady na tom odkazu, který jsem vám dal do prezentace. To bude za mě všechno a jsem připravený na otázky. Tak pojďte do mě. Tak Kubo, děkuji za přednášku. Měli bychom se slyšet. Jo, slyšíme se. Super, super. Tak poprosím ještě do chatu, do komentářů, kdyby náhodou, jestli se slyšíme, protože takhle na ten setup jsme až tady ještě neměli. Tak a máme tady otázky. A ještě, kdybyste někdo chtěli ještě položit otázku, tak máte ještě prostor. Sli.do, hashtag posobota, nebo můžete jít přes ten QR kód, který máte tady na té obrazovce. A já teda začnu otázkou, která tady teďka visí. A to je, jak řešit verzování třeba MySQL, prostě databáze. Jak verzovat struktury databáze? Jo. No to vlastně zase existují nějaký nástroje. To vlastně netýká jako úplně primárně Gitu, bych řekl. Máme nástroje například Nextras Migrations, nebo Dockerina má migrace, nebo tady například Fink. A je to zase prostě, to funguje tak, že v repozitáři je typicky nějaká složka .db.database a v ní například složka structure, složka data, a jsou v tom klasický MySQL soubory, které vlastně dělají ty změny v té databázi a jsou většinou pojmenovány nějakým patternem, měsíc, rok, den a název. A vlastně ta automatika například při deployi, při nasazení je spustí. Jo? Vlastně, a i vlastně my jsme tom schopní postupným spuštěním všech těch migrací sestavit databázi například pro testovací server. Takže určitě jsou na to nástroje, jak jsem říkal, Nextras Migration, případně Doctrina má migrace nebo ten Fink. A normálně klasicky verzovat SQL soubory do toho projektu, to si myslím, že není problém. Že to je asi jako zaběhlej standard. Tak jenom ještě k tomu doplním, že to člověk nemusí pouštět potom ručně, ale jsou na to nástroje, takže potom jedním příkazem to vlastně spustím a mám databázi, což je vlastně perfektní. Ano, je to tak. Takže pro Git jsou to vlastně jenom soubory. Takže. Jo. Dobře, potom Samuel píše, autor dotazu, který způsobil vytvoření této přednášky, děkuje a dotaz pošle v zápětí, tak dotaz už je asi na cestě, tak já ho hnedka přečtu. Měl bych ještě dotaz k pull requestu, kdybych tedy chtěl třeba přispět do dokumentace nete, taky naklonuju příslušný repozitář k sobě a vyrobím si větev a udělám změnu a pošlu zpět na GitHub. Samueli, máš skoro pravdu. Za normální okolnosti to tak bylo. V případě toho, když chceš přispívat do open source, tak tam je to trošku lehce jinak. Ty, jelikož nejseš vlastně vlastníkem ani jakýmkoliv správcem toho původního repozitáře, tak ty si musíš udělat takzvaný fork. Ale pak vlastně postupuješ, jak říkáš. Ty si v rámci GitHubu si uděláš fork, tam je to tlačítko, a on vlastně vznikne, já teď nevím, jak je přesně dokumentace pronete, ale vznikne vlastně na tvém GitHubu, vznikne Samuel lomeno dokumentace, a do ní v tom ty uděláš tu větev ty změny a když potom to pushneš na ten origin a vytváříš ten pull request, tak on ví, že to je fork a automaticky ti vlastně by default, to out of box, ti nabízí, že to chceš mergeovat do toho masteru toho repozitáře, ze které jsi forkoval, to znamená té originální dokumentace. A to už pak přijde, samozřejmě ten pull request se založí v tom původním repozitáři, tam ho uvidí například David nebo správci a můžou ho komentovat, případně zameržovat. Takže v podstatě, když to zhrnu, tak mám potom nějaký veřejný repozitář, tam je ten open source, potom já si to vlastně kliknu na fork, což udělá vlastně, že se to skopíruje do mého profilu na GitHubu, ten já si vlastně vezmu, stáhnu si ho k sobě
v něm já provedu úpravy a potom přes tlačítko vlastně na GitHubu pošlu žádost o to, aby začlenili ty změny z toho mého repozitáře do toho jejich repozitáře. Takže vlastně se tím řídí jakoby práva. Ano, přesně tak, přesně tak. Tak máme tady další otázku od Anonymous člověka. Tak Samuel děkuje. Taky děkujeme za dotaz. Takže anonymní otázka. Skvělá přednáška se základy, jenom bych možná ještě ukázal řešení Git konfliktu. S tím se setká téměř každý. Mm-hmm. Já tu mám takovou vtipnou story. Já jsem to včera jako natáčel, tu přednášku, a když jsem byl na 40 minutách a ještě jsem nebyl hotový, tak jsem zjistil, že opravdu obsáhnout jako téma Gitu v půl hodině je velmi náročný. Takže jsem jako ještě, i byť jsem chtěl udělat basic, tak jsem stejně ještě musel prostřihávat. Jo? Takže určitě na 100% souhlasím, že je důležitý mít tam i ten konflikt, případně samozřejmě rebase, což je taky taková jako věc, která se určitě hodí pak pro nějakou práci v týmu a udržení nějaký kvality a historie toho kódu. Ale to si myslím, že by se zasloužilo, že samostatnou jako jednu přednášku, tady to řešení konfliktu a nějaká úprava té historie. Protože s tím Gitem a s historií a s komitama a dělat takových věcí, to bychom tady mohli být klidně půl dne. Já bych k tomu jenom řekl, že s řešením konfliktu, když člověk jakoby neví jak na to, tak určitě doporučuji použít to IDE. Ono to velmi pěkně vede, potom člověk jenom kliká, že chce tady tuhle věc zleva a zprava a vlastně to zvládne vyřešit skoro každý, pokud vidí, co se v tom kódu vlastně stalo. Jo, jenom když se tomu rychle doplním, typicky konflikty, které jsou špatně řešitelné, jsou v těch automaticky generovaných souborech. Například v Composer Locku, když instaluje nějaké závislosti dva zároveň, tam je potom jako výhodnější, zase IDčko nabízí, tak akceptovat toho, co jsem nedělal, tak to si vzít k sobě tu verzi a u sebe to jakoby třeba znovu nainstalovat, tu knihovnu. Protože než řešit konflikty v nějakém Composer Locku, kde tam jako jsou hashe komitu, hashe verzi, to jako je takový voz dost jako bohubu. Takže tam je lepší varianta nemergovat ty konflikty do sebe nebo ty změny, ale prostě využít jednu a tu druhou si jakoby udělat znova. Jenom tu instalaci třeba. Dobře, máme tady... Ještě tady máme anonymní dotaz. Fork je možnost na Gitu nebo GitHubu? Fork je vždycky na tom GitHubu, na toho providera, u kterého to jakoby děláš. To je vlastně funkce ne Gitu, ale toho providera, který vlastně ti dává jakýsi, který ti udělá tuto kopii toho repozitáře. Jo, vlastně vytvoří, ten samý repozitář ti vytvoří pod svým uživatelským účtem, aby si do něj měl vlastně ty zapisovací práva. Tak potom tady Chemix píše, tady asi metr ode mě, otázku. Vím, že to asi nebude úplně basic, koukám, že je i v chatu ta stejná otázka, ale ještě jsem to nepoužil, ale vím, že existuje pojem něco jako LFS, co to CCA je a k čemu se to používá? Jo, já teď přesně nevím tu zkratku, ale jedná se prostě o velký soubory. No. Git má omezení, teď si nejsem přesně, jestli to velikosti, jestli to 50 MB, a pokud tam člověk se snaží narvat soubor větší, tak mu to zařve, že tam hrve větší soubor. Já jsem na to narazil například, když jsem dělal právě, to tady dneska je to přednáška, já jsem dělal statickou webovku, provozuji GitHub Pages a tam jsou taky PDFka. A ty PDFka byly větší, mě třeba 100 mega, 200 mega. A tak samozřejmě to naměřovalo, že je potřeba doinstalovat ten GitLFS a komitnout to. Mě to je těžký, ale doinstaloval se prostě rozšíření GitLFS, komit nesou ty velké soubory. Za mě ale vlastně to, že ten Git tam dělá tu překážku, má nějaký důvod. A ten důvod je takový, že prostě to je velký, jsou to velký soubory a potom je ta práce s tím Gitem daleko, jako daleko náročnější, na datový tok a tak dále. Proto to jsou třeba věci, které já doporučuju jako neverzovat. Jo? Nakonec jsem to vyřešil tak, že jsem je prostě hodil bokem na AWS do S3 a vlastně jenom jsem se odkazoval, protože prostě mít takový velký soubory zaverzovaný si nemyslím, že je úplně žádoucí. Já musím říct, že jediný místo, kde jsem se s tím setkal, že to prakticky fakt dává smysl používat, jsou třeba jako herní vývojáři. Tam prostě... Jaký binárky nebo něco asi ano. Ale jinak si myslím, že jako je dobrý to spíš opravdu dávat bokem, protože potom opravdu přijde nový člověk, udělá Git klon a nejednou z ničeho nic. Musím stahovat fakt gigabajty dat. Já jsem na to narazil u nás ve firmě, kdy mám projekt, malý projekt, a vedle toho daleko násobně větší projekt a zbuilděný Docker image, kam se vlastně kopíruje data z repozitáře, byl to malý projekt jako 4x tak velký. A já jsem jako nechápal, jak je to možný. A pak jsem zjistil, že tam právě je nakomitovaných 10 PDFek různých jako velkých produktových katalogů.
Jo. Takže to samozřejmě pak jako se odrazí úplně v tom celém procesu, úplně jako na všem. Pilec tady k tomu píše, jasně, na Get Done Right by mohla být klidně celá po sobota, ještě by to nebylo dost, doplním. Zkrátka LFS znamená Large File Storage. Jo, super, díky. Díky, Pilce. A ještě Chemix tady píše jednu poznámku, že Git konflikt a jeho řešení se možná hodí na další vysílání, kde bude téma strict. Může být. To je asi na Chemixovi, takže uvidíme, třeba to přímo příště bude. Tak koukám do chatu, tady už nic dalšího nevidím. A tím pádem my teda máme v podstatě minutku na to, aby jsme přenastavili stream, takže já se rozloučím. Kdyby jste náhodou někdo chtěli pokukovat ještě, si popovídat s dalšíma účastníkama, posílám odkaz na po sobotu bar. Stačí se připojit, odkaz máte v chatu. Díky, Kubo, a no, zatím. Mějte se hezky, ahoj, pěknou po sobotu. Tak ještě než to odpojím, tak poděkuju sponzorům. Takže Content Kingu děkuju, Kebule, Kreativní laboratoři a Grifartu, odkud vysíláme.